Dagmar z Drubecka bohužel končí ve druhém kole kvalifikace turnaje ve Slovenské Lupče. Po setech 7-6 a 6-7 poté skrečovala. Tak jak byste zhodnotila tohle utkání? Já už když jsem, nebo za začátku mi bylo dobře, ale pak jak to bylo 4-1, do toho stavu to bylo dobrý, ale pak jak se to otočilo na 4-5, tak mi začalo, cítila jsem, že mi není úplně dobře, ale chtěla jsem hrozně vyhrát, čekala jsem tady celý víkend a nechtěla jsem to vzdávat jen tak, no a dál už to pak ke konci té druhé sady už to nešlo, bohužel. Vlastně už ve třetím gemu, myslím, jste se tam hodně dohadovali o jeden míček, tak o co šlo? Ve třetím gemu prvního setu. To musel přijít dokonce rozhodčí, bylo to tam docela na dlouho, častěji jste se tam dohadovali, mi přišlo? No, dohadovali, protože jestli myslíme ten stejný, jestli to bylo ten vzadu na té základní čáře, tak to bylo, protože ty kurty byly trošku hrbolatý na konci a ono to tam vždycky odskočilo špatně a holka říkala, že to bylo v olajnu, ale ta stopa tam nebyla pořádně vidět, ale nakonec to dopadlo dobře pro mě. Takže jste říkala, vedla jste první setu 4-1, poté přišla otočka, ale nakonec jste přesto vyhrála v té breaku, co rozhodlo ve váš prospěch? No, možná trošku, asi ne nervy, ale nějaké ty zkušenosti, že přece jenom jsem to nevzdala, když mi nebylo pak už moc dobře. Využila jsem šance, které jsem mohla využít dřív, ale využila jsem jen na soupeřka ne. Ten první set byl navíc opravdu hodně dlouhý, to asi nepřidá, trval myslím více než hodinu a půl. Ano, v hodinu 50 jsem tam slyšela, se tam za náma bavili o tom setu, tam říkali nějaký zajímavosti, že to trvalo hodinu a 50. No ale tak jako stává se to, no, to dlouhý set. Taky druhý set byl docela dlouhý, ale po té zastavu 6-5 jste vlastně měla, myslím, 4 matchboly dokonce. Ano, co chybělo? Já jsem za toho stavu 30-0, když jsem měla 6-5, tak jsem právě, mě ty křeče v tom hřiště chytly právě hodně. Už jsem to prostě nezvládla. Vlastně vy jste nenastoupila do druhého kola kvalifikace v Belgii, myslím, že první zápas jste vyhrála 2x6-0, tak co bylo příčinou? Příčinou bylo něco podobného jako tady, bohužel, a tam to bylo teda trošku horší, tam jsem měla i teploty, motala se mi hlava, tam jsem nemohla ani na ten kurt nastoupit, a takže jsme jeli rovnou domů. Takže teďka asi přijde pár dnů volno? No úplně ne, protože my v pátek letíme do zahraničí, letíme do Ameriky, letím studovat, takže asi moc odpočinku nebude, protože tam mám hrát o víkendu další turnaj, no. Tak dobře, děkuju, hodně štěstí. Děkuju.